Je to nějak málo slyšet. Jo. Musíš mít tu pusu blízko u toho. Jo, jo. Mhm. Jo, jo. Hned jako u toho. A tam prostě ťukneš na to bílý, tam uděláš fotku, to je jednoduchý. Jo, dobrý. No? Dobrý den. Tak já vás zdravím. Já jsem Honza Káňa z Brna a tak jsem přišel sem do Prahy za váma. Přišel jsem vám říct evangelium Ježíši Kristu. Já jsem v Brně tak několikrát si říkal, že klidně budu kázat o Ježíši Kristu evangelium na Václaváku. Tak jsem rád, že se mě to tak splnilo, že můžu tady kázat evangelium o Ježíši Kristu na Václavském náměstí, v centru Prahy a v centru Evropy. A tak chci vám říct, že Bůh vás miluje a že dal svého syna Ježíše Krista, který umíral na kříži za vaše hříchy a za moje hříchy, za hříchy celého světa. Ježíš Kristus je ta cesta, pravda a život. A nikdo nepřichází k Bohu, než skrze Ježíše Krista. Kristus je ta cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Bohu než skrze Ježíše Krista. A do třetice, Ježíš Kristus je ta cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Bohu než skrze Ježíše Krista. Tak je to úžasný, že tady můžu ukázat evangelium o Boží lásce. A tak je to takový můj malý sen, co jsem si teď splnil, že tady můžu ukázat evangelium o Ježíši. A tak chci vám říct taky veršiam 3.16 Bible z Božího slova, kde se píše, neboť tak Bůh miloval svět, že si nás svého jednorozeného dal, aby žádný, kdo uvěří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. A ty si tam můžeš dosadit své jméno. Já se jmenuji Honza, tak řeknu, neboť tak Bůh miloval Honzu, že si nás svého jednorozeného dal, aby Honza, který uvěří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. Takže ty si tam můžeš dosadit svoje jméno. Bůh tě opravdu miluje. Bůh tě miluje tak moc, že dal svého syna Ježíše Krista, který umíral na kříži za můj hřích a za tvůj hřích, za hříchy celého světa. A hřích je to, že už nevěříš v Ježíše Krista. A prostě nemůžeš se vyvážit nějakými dobrými skutky. Haleluja. Tady je další nápis. Národe český, vrať se ke Kristu. Národe český, vrať se ke Kristu. Národe český, vrať se ke Kristu. To říkal Jan Amos Komenský. A my to říkáme také. Jediná naděje je Ježíš Kristus. Ježíš Kristus je jediná naděje pro mě, pro tebe, pro Prahu, pro Brno, pro Českou republiku, pro Evropu a pro celý svět. Neboť tak Bůh miloval svět, že si na svoje jednorozeného dal, aby žádný, kdo uvěří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. Takže Bůh tě miluje nesmírně. Bůh tě velmi moc miluje. So God loved the world that he gave his one and only son, that everybody who believes in him shall not perish, but have eternal life. You can give there your name. So my name is John, so I can say, so God loved the world that he gave his one and only son, that John who believes in him shall not perish, but have eternal life. So you can put there your name. So God loves you. God loves you and he gave his son Jesus Christ to die on the cross for your sins. Your sins separate you from God. And because of your sin, Jesus Christ died on the cross. And he is so dead, and he is risen, and he lives now and forever. And he can also heal your body
Son, Jesus Christ, who died on the cross for your sin and for my sin, that you can live forever. So hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen einzigen Sohn gab, damit alle, die an ihn glauben, nicht verloren gehen, sondern ewiges Leben haben. Du kannst dort deinen Namen hingeben. So, mein Name ist Hans. So, ich kann sagen, so hat Gott den Hans geliebt, dass er seinen einzigen Sohn gab, damit Hans, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern das ewige Leben hat. So, Gott möchte euch allen das ewige Leben schenken. Gott liebt dich sehr viel. Gott liebt dich. Deshalb hat er seinen Sohn gegeben, Jesus Christus, der am Kreuz für deine Sünde, für meine Sünde gestorben ist. So, Gott liebt dich. Und du kannst einfach zu Gott kommen durch Jesus Christus. Du kannst zu Jesus Christus sagen, Jesus, vergib mir meine Schuld und komm in mein Herz. Vergib meine Schuld und komm in mein Herz. Takže Ježíš vám nabízí odpuštění hříchu. Ježíš vám nabízí odpuštění hříchu. Ježíš vám nabízí odpuštění hříchu. On chce, abyste přišli k němu. Protože po smrti na této zemi člověk je tělo, duše a duch. A duch člověka po smrti na této zemi odchází buď to do ohnivého jezera, do pekla, anebo do nebe k Bohu. A vy to rozhodujete v tomto životě teď, kam půjdete. A vy nevíte, kdy zemřete, tak se připravte na smrt a nejlépe se připravíte tak, že poprosíte Ježíše, aby vám odpustil vaše hříchy. Že řeknete Ježíši Kriste, odpusť mi mé hříchy a vstup do mého srdce a změň můj život. Tak to je takhle úplně jednoduché. Nevíte, kdy zemřete, tak se připravte na smrt a pozvěte Ježíše do svého srdce. Modlete se k Ježíši, modlete se k Bohu. Můžete říct upřímně, Ježíši, já ani nevím, jestli existuješ, ale jestli jsi, tak změň můj život, tak se mi ukáž. Bůh vás miluje, Ježíš vás miluje. Bůh vás miluje velmi moc. It is very easy, very simple. Forgive your sin. God wants to forgive your sin. So you can just say, Jesus, forgive my sin, please. Jesus, forgive my sin, please. Jesus, forgive my sin, please. And come into my heart. So you can receive Jesus into your heart. Very simple. Just say, Jesus, forgive my sin and come into my heart. Invite Jesus to your house. God loves you. Narodze český, vrať se ke Kristu. Narodze český, vrať se ke Kristu. Takže přijměte Ježíše Krista na svého srdce. Přijměte ho do svého života. Protože on je ta jediná naděje pro vás. Haleluja, haleluja, haleluja. Tak já vám přihnám Thank you.